tady dáme si to kavčo ještě. Dáme si kavčo. Není. Musíš vždycky ten horizont sledovat. Podstatný, vidíš to? Horizont musí být vertikální. Když máš horizont špatně, tak něco nesedí v tom obrazu. Všecko stejný, všecko bez ducha. Jsem 2 roky strávil s várnetama tam v tý červený. Tak. To pustit? Můžem. Velmi jednoduchá otázka. Jak si pro sebe definuješ pojem láska? Jak mu rozumíš? Jak si? No jasně, no tak to je přece... Láska je podle mého názoru všudy protékající míza vesmíru, neboli krev stvořitelová, která proudí jeho dílem a roznáší všem sám. Všem sám. To je láska. To je láska. A pak samozřejmě je takový ten praktičtější pohled, a sice, že se nám o tom lépe hovoří, než žije. Parádní. Děkuji. To je celý. Super. Díky. Jsme říkali, že to bude rychle. Dělej pohodlný. Tak. Ale prostě uděláme pokus, byli jsme domluvení. No, teď jasný, a uvidíme, co z toho vyleze nebo nevyleze. No, tak já rovnou předešlu, že povídání se mnou jsou cokoliv jiného, než něco formálního. Takže prosím tě, teď ještě než začneme, buď tak hodnej a řekni mi, co by tam mělo zaznít ve smyslu toho... Relax summitu. Přesně tak. Aha. Mělo by tam zaznít to, že ta akce se koná samozřejmě, proč se koná, co obsahuje a co mám pocit, že přinese. To jsou asi tak ty hlavní body. A proč se koná? Koná se z toho důvodu, protože ke mně doputoval impuls, o kterém jsem hovořil, impuls odinut, který přinesl jasné sdělení, uspořádej akci. Ona ještě neměla název, neměla ani formát, ale přišel ke mně vlastně impuls. Pořádej akci, takový setkání jako starších, kam by ty lidi přišli a vyprávěli svoje životní příběhy. Viděl jsi, jak ve mně hrklo, když jsem poprvé slyšel tvou formulaci setkání starších? Mm-hmm. Dneska dopoledne na setkání, jak to ve mně hrklo, kam mě to zveš? Mm-hmm. A máš samozřejmě pravdu. Ty jsi to správně doplnil slovy, že to je setkání těch, kteří už aspoň trošku o tom životě něco vědí. No ale vy jste to pojali hodně velkoryse. To je ve smyslu takových těch TEDů a je to trošku inspirováno těmahle panelama, panelovejma vystoupeníma? Formátově určitě, protože dělat vlastně diskuzi nebo rozhovor nebo něco, to je úplně jiný druh energie, než když někdo přijde a má vlastně připravený nějaký sdělení, má připravený nějaký příběh, kterým potom souvisle odvíjí, tak ta energie mám pocit je daleko vyšší, než když se hovoří v nějakém rozhovoru, takže proto nakonec jsme se přiklonili k tomu formátu těch 20 minut a určitě TED je obrovským zdrojem inspirace nejenom pro nás. A kdybychom to teda ještě jednou měli vlastně jednoduše vysvětlit, o co se jedná. Ty jsi dostal inspiraci, protože jsem pochopil, že jsi taky trošku megalomán, tak si to nezůstalo v malých číslech, šlo to do velkých čísel. No. Kolik má být vystupujících a jak teda vlastně, co je vlastně ta hlavní myšlenka? No, ono je to strašně vtipný v tom, že ono se to začalo vlastně dělat samo v určité fázi. Já jsem na začátku chtěl, aby to bylo malinký, aby to bylo v divadle, jenom pro pár lidí, aby se o tom moc nevědělo, aby to případně nebyla ostuda. Klasicky jsem k tomu přistupoval tímto způsobem a samo nám pod rukama se to začalo posouvat. Takže samo se to posunulo do hubu, protože v tom původním místě nějak najednou nebyl prostor.
Najednou se vlastně začali hlásit lidi, kteří by tam chtěli vystoupit, najednou jsme dostali spoustu tipů na spoustu zajímavých lidí a samo se nám to vlastně začalo jako tímto způsobem skládat pod rukama. A ještě jednou pro ty anglicky slabší, co tedy ten RELAF, po česky, já jsem se tě dneska zeptal hezky, jo. Musím říct, já jsem se dneska zeptal, co to je chillout, protože Petr tak světácky použil termín, nahoře bude chillout, no a já patřím k těm, co když nevědějí, tak se zeptají, tak jsme si to přeložili česky, kdybyste nevěděli, máme už hezký ekvivalent. Zašívárna. Zašívárna, přesně tak. Zašívárna. No, co, tak co teda je RELAF? RELAF se skládá vlastně ze dvou slov. RE je něco, co se znovu uvádí do chodu a LOVE je láska. A já jsem si tenhle termín objevil asi před 2 lety, kdy jsem vůbec hledal nějak v tom zmatku životním sám sebe a objevil jsem si, že to, co mi začíná dávat smysl, to, co začínám žít a to, co začínám sdílet, je něco, co hlavně začínám znovu milovat. Znovu to uvádím vlastně do nějakého životního cyklu. A k tomu RELAF, to znamená znovu začít milovat, můžete doplnit cokoliv. Já si pro sebe doplňuju to, co dělám, to, co sdílím, čili to, co žiju. Tedy život sám. Začít znovu milovat. Jednoduše. Možná předtomočil, vlastně začít znovu milovat svůj život, to, sebe v něm, v čem jsem se ztratil, tak, možná trochu, tak, v čem jsem zapomenul na základní principy, na základní důvody. Tak. No a vy jste sáhli po zvláštních lidech, i po známých, i po neznámých, v lidech v bohatství od 100 korun po miliardy. Nemýlím se? No, nemýlíš, no. Zvláštní je, že i ty lidi přinesl život sám. My jsme nepostupovali podle nějakého plánu, kde bychom si řekli, toho tam chceme, toho tam nechceme. I ty hosté samotní vlastně průběžně chodili na základě impulzu. Jednak řada z nich se i třeba jako ozvala sama, že se o tom dozvěděli, že by tam chtěli vystoupit. Dostali jsme tip od nejrůznějších lidí. Spoustu těch lidí já vlastně osobně znám. Znám je v životě, znám je delší dobu. A ten jejich životní příběh, který třeba znám, mi přišel natolik fascinující, že jsem říkal, tohle člověka bych tam chtěl právě kvůli tomu jeho životnímu příběhu, tak jsme vlastně takhle každýho oslovili, všem jsme to odvyprávěli a všecko si to zvláštně jde samo naproti. A můžeš jmenovat aspoň 2-3 lidi, nebo ty příběhy, ten klíč, ten tu... No, kdybych ho znal... Omlouvám se, to někdy dělám, že udělám chybu, že dám dobrou otázku a v zapětí zničím špatným dodatkem. Jo. Takže zůstávám u toho, jestli bys mohl, prosím, jmenovat některé ty lidi. Můžu, a já už jsem mezi tím přišel na ten klíč. Ten klíč leží v intuici, čistě a výhradně v intuici, takže nemůžu ho popsat jako racionálně, nějaký důvody, které vedly k tomu a tomu hostu. Co se týká hostů, výběru hostů, tak můžu jmenovat Igor Chaun, tam bude, za což jsme velmi rádi se svým životním příběhem. Děkuji ti za tvé gentlemanství, ale já to taktně přejdu, já samozřejmě jsem přivítal, poděkoval, i něco natočíme, zveřejníme, velmi rád se budu podílet, ale přece jenom budu jmenovat na Chaunovi jste to nestavili. Tak z těch známějších třeba herečka Jana Šulcová, zpěvačka Lenka Dusilová, ta i vystoupí vlastně z hudební částí a potom bude otevře prostor pro otázky o jejím životním příběhu. Čím ta Lenka Dusilová? Co tam je ten náznak toho příběhu? Lenka Dusilová má strašně zajímavý příběh, já ji znám asi od roku 90, tak jsme se vlastně nějak jako v životě víceméně míjeli a teď nastal ten správný čas, aby se to v rámci RELAF summitu hezky propojilo. A tím, jak jsme spolu seděli, ona mi ten svůj životní příběh vyprávěla, tak je taky nesmírně jako u všech vystupujících originální, pestrý, zajímavý a inspirativní. Ty jsi říkal, že vlastně to bude vždy, je to pouze 20 minut, že to bude, že by to mělo být dramaturgicky postaveno na nějakém nápadu. A tam je ten maratonista, co to bude vyprávět svůj život v kilometrech. No, přesně tak. Je tam Miloš Korpil se svojí ženou Danou, na kterého se velmi těším. A to je člověk, který má uběháno asi 150 000 kilometrů a oni dva přinesou. Já jsem je potkal během jedné přednášky někde u Chebu. Strašně jsme si padli do oka a byl jedním z prvních, kterého jsem oslovil a on souhlasil. Bude vyprávět vlastně svůj životní příběh o spojení s tou svojí ženou a bude ho vyprávět na paralele maratonského běhu.
na což se strašně těším. Jako co se děje na 5. kilometru, pak třeba na 20., na 30., když přijde krize, a na 40., když člověk doběhne tam, kam chce. Pak tam má být Libor Malý. Libor Malý, s tím máme nakonec jenom video, protože Libor Malý odcestoval do Tibetu právě a bude v době konání se pohybovat v Tibetu, takže jako velmi lituje, že nemůže být osobně, máme s ním rozhovor, který tam budeme pouštět. A přece jenom vy už máte, to je minimálně 20-30 men, který no, už máte. No, 50-60 v této chvíli 50, právě, no, je to, ono to tak nějak zvláště narostlo. A musíš teda jenom opravdu v rychlosti. To je to, že já si vždycky mě vypadnou z hlavy, ale Tomáš mi určitě pomůže. Cindy, nahodí. Dan Přibáň, úžasný cestovatel, který objel Trabantama celou Afriku a teďka nově Jižní Ameriku, má nádherný příběh o tom, jak v době, kdy byl v Africe s Trabantama, tak mu zrušili časopis, který tehdy vedl, takže už se neměl kam vrátit. Časopis náš Trabant. Časopis, ne náš Trabant, VTM vedl tehdy. Roman Kamler, což je horolezec a zakladatel firmy Tilak, která vznikla ještě v 88. roce v Šumperku. Do dneška šijou ručně věci a je to top značka outdoorová, světového charakteru. Hovořil jsi o podnikateli, který objevil spiritualitu a začal jí infiltrovat do firmy. Tak, to je Vladimír Staňura, generální ředitel ČMSS, neboli stavební spořitelny Lišky. S tím jsem se zase potkal právě při natáčení pořadu, který se jmenoval Spiritualita v biznisu, a on zvláštním způsobem vlastně objevil a přesně jak říkáš, začal infiltrovat a proměnil i sám sebe vlastně v tom manažerském postoji a chování uvnitř té firmy a má taky velmi zajímavý příběh, kterým si prošel. Mýlím se, nebo než tam máte Laco Déčiho? Laco Déči tam bude, protože zrovna bude na turné tady a Laca známe, Laco je kamarád, je vlastně párkrát hráli u nás nějak ve firmě a je to strýc jednoho našeho výborného kamaráda, který tam taky vystupuje, Libora Kormana, takže jsme řekli fajn, Laco tady bude, tak pojďme ho taky přivíst. Takže by to vlastně měl být jakýsi víkend výběru, ochutnávky lidských příběhů, tak. Motivačních, pozitivních tak. Lidských příběhů o tom, že to nemáme vzdávat, že to má smysl, že v kteroukoliv životní hodinu, ba minutu, můžeme vědomě svůj příběh změnit, vystoupit z role a začít hrát roli jinou. Tak. Ostatně, já jako dokumentarista si neodpustím poznámku, že u tebe už vím, že to je přesně to, co ty si ve svém životě udělal. Můžu tě poprosit jenom opravdu jednou větou, ty jsi říkal, že to byly top funkce v reklamním, agenturním, ale ať to neříkám za tebe. Já ještě jenom jednu větu zpátky k tomu, co jsi říkal. Já jsem si i dlouho pro sebe vlastně hledal pojmenování, kterému bych porozuměl, co to teda jako přinášíme, co je to ten Relaaf Summit. A mně se to pojmenovalo v takovém šamanském jazyku, že to je pow-wow. To znamená to, co dělali dřív indiáni, že se scházeli na určitém místě a dělali tam tance, zpěvy, rituály. A jedna část toho pow-wow byla o vyprávění příběhu, protože ty příběhy potom formovaly ten lid. A já mám pocit, že my tady po určitý době navazujeme na něco, že téhleté kultuře tohle strašně chybí. Slyšet živé příběhy skutečných lidí, které potom vlastně ten náš lid dokážou nějakým způsobem formovat. Takže ty tam máš dokonce tu konotaci toho slova starší i v tom původním. Určitě. Takzvaná rada starší. To není otázka věku. No. Stařešinové. Prostě přirozený způsob předávání tak, lidské tak, moudrosti. Tak. My jsme nedávno osobní seděli formou. S Měslavem Zeleným, a který tam taky bude, jeden z hostů. A ten právě říkal, že ty 90. léta byly neuvěřitelně o tom kultu mládí a odsunutí toho stáří. A tak jsme se hezky vlastně v té řeči dostali k tomu, že někde začít musíme, že někde se ty příběhy těch starších musí začít vyprávět. Tak tohle je možná jeden z pokusů, jak je přinést zpátky do života. Hele, no a můžu tě teda poprosit kratičce o ten tvůj příběh. Z toho mýho života. Chce se ti nebo se ti nechce? Tak počkáme. Ne, nepočkáme. Jo, rovnou jdem. Já nechci, aby si ztratil. Okay. Příběh mého života v kostce. Já jsem více jak 20 let strávil v mezinárodním reklamním biznisu, v těch největších reklamních firmách nadnárodních, kde jsem teda pracoval vlastně v ekonomické pozici toho biznismena, řekněme.
A v roce 2006 se mi stala taková zvláštní věc, že se mi rozpadl z ničeho nic můj dosavadní život. Najednou se prostě rozpadl, najednou přestal ze dne na den existovat. Já jsem se ocitl v takovým zvláštním vaku, které trvalo zhruba rok a kdy mi vlastně vůbec nic nedávalo smysl. A jako jediné východisko, na které jsem potom přišel, bylo to, že jsem začal psát blog. Ten blog se jmenuje Nové bohatství a je dneska takovým, řekněme, středem. A kolem něj vznikají nejrůznější možné projekty a jedním z nich je právě ten projekt Relaf Summitu, to znamená to setkání starších, kteří budou vyprávět své příběhy. To je taková jakoby tvoje košárna. No, určitě se to tak dá říct. Víš, o čem já hovořím? Já vím, o čem hovoříš. Já to nazývám, že to je můj střed. Že Nové bohatství je dneska můj střed, ze kterého vycházím a vycházím z něj do různých druhů, různých nejrůznějších projektů, které zdánlivě z toho nemají třeba moc společného, ale mě to dává obrovský smysl. Řekni mi ještě něco o tom, co se tehdy stalo. Co se tehdy stalo? Stalo se ty tehdy... Ty jsi mi, když jsme byli v té bagetérii, no, tak jsi mi tak sugestivně popisoval, jak jsi ležel v té posteli skoro rok. No. Já to možná už zase... Já jsem absolvent dramatického oboru, jo, tak... Ale mě to samozřejmě moc zaujalo, jak jsi mi vyprávěl, že vlastně se ti ten svět, jakoby taková kostka, jo. Vlastně spadnul ti na zem, roztříštil se a jako kdyby se musel začít skládat úplně od znovu zpátky. No, to se stalo, já jsem vlastně do té doby Ty jsi teď zvlášnil. Ty se napojuješ na to období. Na to období, a trošku no, se, ano, no, to cítit. No, no. Já to mám taky. Je to tam, ty no. Ti na chvilku odešla ta krásná zlatavá energie té současnosti a toho Relaf Summitu. A však je to realita, je to minulost. Je to platný, je to totálně platný. No, jel jsem to, co asi jeli všichni v té době, to znamená nějaký svůj úspěch, který jsem si nějak projektoval, který měl nějaký parametry, nějakých skvělých aut a chalup a spokojeného manželství a já nevím, co všechno bylo součástí toho sna. A jednoho dne se zkrátka stalo, že to skončilo. Samo o sobě, já jsem samozřejmě už cítil delší dobu, že to k tomu směřuje. Cítil jsem i to, že už vlastně v tom stavu, v jakém jsem byl, přesluhuju. Minimálně nějaký 3-4 roky jsem v tom přesluhoval. V tom status quo, v kterém jsem se, už jsem to cítil, že to ve vlastně smyslu bylo... kariérního žebříčku nebo životní všechno, etapy? Všechno, absolutně všechno bylo o přesluhování, minimálně 3letým přesluhování. Můžu použít legrační otázku? No. Ty jsi takzvaně vydělával velké peníze. No, obrovský v té době. Dokonce se říkalo dlouhé peníze. Dlouhý prachy, no, to je pravda. Dlouhý prachy. Hele, jestli se ti ta otázka nebude líbit, tak jí přeskoč, no. Ale upadl jsi do tenat, která reklamní průmysl nabízel, včetně večírků a různých, já to nechci říct, kokainů. No. Mně se teda naštěstí, co se týká drog, tohle vyhýbalo. Já jsem nějak vždycky cítil, že do toho úplně nepatřím, ale co se týká večírků, mejdanů a dalších věcí s tím spojených, tak určitě to byla součást tohohle života. Já se za nic nestydím, byla to etapa, která je absolutně platná a neměnil bych na ní ani den. Bylo to tak, jak to bylo. A pak se ti rozbila ta kostka. No a pak to teda jako spadlo to tím, že vlastně mě opustila žena, za což jí dneska strašně moc děkuju, protože dneska to vidím jako obrovský požehnání. Jsem rád, že do toho obrovskou službu, kterou poskytla i mě, i sobě, spousta věcí se tím narovnala a z dnešního pohledu můžu říct, to, co pro mě tehdy vypadalo jako obrovská, ne že vypadalo, ona to byla obrovská životní katastrofa, pro to malý já, a bylo to spojené s obrovským prostě přídělem bolesti, která furt nekončila, já jsem si pořád opakoval to tibetské přísloví, že bolest je jako koště, že vymete tu karmu špatnou, říkám sakra, tolik špatný karmy, kde jsem to nazbíral, furt to nekončí, furt to nebralo konce. A proč takhle velký koště? A nakonec vlastně mi do života vstoupilo šamanský vzdělávání a já jsem časem pochopil, že si můžu začít skládat život podle vlastních pravidel, začít ho žít podle vlastních pravidel a hlavně, aby mi to konečně všecko začalo dávat smysl, což se teď děje. Znamená to tedy, že pocit nesvobody, který mnoho z nás má v životě,
současné západní společnosti při výkonu našich životních a profesních funkcí je iluzí, která není tak pevná, která je klamavější, než se jeví. Já mám teďka takový nový vhled, nový výzkum vlastní, zabývám se časem a přišel jsem než najedno, že všechno se děje naraz. Možná to zní zvláštně, ale všechno se děje permanentně naraz. Je to takový zvláštní kotel, v kterým se to tak zvláštně promíchává, propojuje a tu něco vybublá a všechno se nicméně děje v tom přítomném čase teď naraz. Čili jestli to nazvat iluzí, já to pro sebe nazývám určitou projekcí, že jsme taková, ta hlava, že je taková kamera obskura, kam jenom padají ty obrazy zvenčí a my si je promítáme přes tu sítnici do toho mozku a věříme jim strašně moc, že to všechno okolo je ta realita a mám pocit, že ta realita, nebo něco, co můžeme nazvat realitou, co dokonce nazývá objektivní realitou, což mi přijde strašně směšný, je něco, co jako zvláštním způsobem tak jako sníme. A jenom díky tomu, že se určitý penzum lidí dohodlo, že tento sen budeme nazývat objektivní realitou, tak se tak nazývá dokonce tady něco, co se jmenuje objektivní zpravodajství, který o té objektivní realitě nám ještě popisuje ten popis k tomu popisu, co už si sam... No, je to objektivním magořina. Pohledem redaktora. No, přesně tak. Je to prostě něco, co se jmenuje objektivní realita, jedna velká magořina a jeden velký sen. Já jsem si tohle uvědomil při nádherném pojmu Stanislava Grofa, konsenzuální realita. No, to je... Realita na jejím výkladu se shodla většina. Mexičtí indiáni říkají, svět je to, co si myslí většina. Já v tom vidím v závorce, co sní většina, o čem sní, co je jejich sen. Ty jsi použil termín šamanství. Co to obnáší v tom životě? Tvojí cestou byly bubny, bubnování. Můžeš jenom opravdu kratičce, protože já v tom vidím asi důležitý zdroj té tvé obrody. Jo, absolutně. Šamanský pro mě znamená podporující život. Není to nic tajemného, není to nic, co by jako bylo někde schováno pod pokličkou, nepřístupné někomu, je to vlastně život, je to všechno, co podporuje život v nás. A zároveň je to vchod do hlubokého, nekonečného tajemství. Dělat si nárok na to, že jako vstoupím, poznám, vystoupím, je samozřejmě další iluze nějakého kulturálního žití, že se něco někde dá koupit a poznat a tímto způsobem uvíct do života. Šamanský buben je pro mě, to je vstup vlastně na druhou stranu. To je vstup do míst, kam můžu cestovat a kde můžu za pomoci svých spojenců uvidět. Co by si řekl na skeptický názor, který ti teďko budu imitovat, že ze strany západních lidí je to jenom hra, a že do toho autenticky vstoupit nemůžeme, protože nemáme tu tradici a buňky a možnost poznání. A že si jenom hrajeme a tváříme se. Jasně. Odpověděl bych na to zvláštním způsobem. Dneska se mě Tomáš, který je tady s náma teďka, zeptal, co si myslím o prokrastinaci, což je teďka nějaký módní termín odkládání. Něčeho. Odkládání. To jsem rád, že se to dozvídám a já jsem mu na to odpověděl. To je něco, co já vůbec nemám. Jo. Já jsem mu na to odpověděl. A to ví moje účetní. Jo. No, poprvé, co jsi odpověděl? Já jsem mu na to odpověděl, že si o tom nemyslím vůbec nic, protože jsem sice ten termín už slyšel, ale nikdy mě nezajímal natolik, abych zjistil, co znamená. Takže děkuju, že jsem se teď dozvěděl, co znamená, ale vlastně nemůžu ani nijak odpovědět na tu otázku, na ten, ty si tomu říkal skeptický názor, si to nazval. Prostě nezajímá. Ne, že nezajímá, ale já k němu nemám co říct. Dobře. Je tady, je jedním z projevů celku. Budiš, mám k tomu respekt. A kdo si chce žít v tom názoru a potřebuje ho, mám tak tomu ať respekt. Ten názor a jiný, který chce to šamanství žít a obnovovat život, ať žije, ať žije obnovování života. Hlasuju pro život, tečka. No tak, za kolik to je dnů? Vy máte odpočítávadlo na webu. My máme odpočítávadlo na webu 16 dnů v tuhle chvíli, no. Skoro 2 týdny vlastně, už jsou to před náma. 2 týdny. Relafsummit.cz. Proč mají lidi přijít? Mám pocit, že
během těch dvou dnů, 8. a 9. června, se na tom konkrétním místě uděje něco zvláštního. Nedokážu ještě přesně říct, co to bude, ale už cítím, že se to skládá a že to bude mít dalekosáhlý dosah na ty lidi, kteří tam budou, a nejenom na ně, protože ze všech těch vystoupení budou videa, které potom budeme i v rámci tvých kanálů svobodně šířit do světa. A mám pocit, že něco se tam uděje strašně zvláštního. Co to je láska? Co to je láska? Já jsem lásku uviděl. Uviděl jsem ji v tom, čemu říkám celek. A uviděl jsem ji jako drobný růžový prášek, jako určité pojivo, které lepí dohromady všechno, co se jeví a co ve skutečnosti i je. Všechno drží dohromady láska. Takže určitá kompatibilita s mým přirovnáním o krevním, o krvi je protékající, místě, prostě je to vše animující záležitost. Všechno to drží vlastně pohromadě, i v těch slovech, v tom dechu, v tom všem je to přítomno, permanentně přítomno. Měl jsi někdy nějaký zážitky, které je možno řadit takzvaně do té oblasti nadpřirozená? Pořád. Neustále. Teď, jak jsme šli sem, si viděl ten čarodějný strom, ne? To je o změně té atmosféry. To je najednou o tom, že se ocitneš, seš vlastně tady na chodníku a zároveň seš i někde úplně jinde. A mít dosah na to, kde seš v tu chvíli, když seš úplně jinde, je otázka cviku, otázka vědomí a otázka vystopování a zachycení sebe samého v jiném typu bytí. To se děje pořád. Co by si řekl člověku, který třeba teďko tě bude poslouchat, nebo nás, ještě není v té fázi tým, jak jsi to nazval, ty jsi to prvé nazval... Já tomu říkám transition, neboli přechod, jsem někde a jsem jinde, najednou tak jsem musel přejít. A člověku, kterýmu tohle hrozně teď leze na nervy a spíše je to, jako kdyby mu někdo mával červeným praporem před očima. Ta suma pozitivity. Mě vždycky se baví i empaticky vmýšlet do té druhé kategorie, nebo do té další případné kategorie našich diváků. Z pozice... nevěřícího, negativisty, plechovky. Chápu. Z pozice šamansky uvažující a jednající lidské bytosti bych ho nechal prostě být tak, jak je. Co se pořád někomu vměšovat do života a dávat mu nějaký dobro. A jako tak, když ten člověk bude ve finále chtít, aby se mu trochu polepšilo a ocitne se takzvaně v úzkých, tak třeba už v tomto životě se mu podaří něco v sobě otevřít a výjít ven z té skořápky. Přál bych to všem, je to strašně fajn. Petře, já ti moc děkuju a úplně na závěr ti položím otázku. Objevil jsi nebo potvrdil jsi nebo zakopl jsi na své cestě o stvořitele? Já ho nemám pojmenovaného jako, řekněme, entitu, abych o něm mohl hovořit, že to je on nebo ona, čili v té třetí osobě. Mně se teďka objevila taková zvláštní rovnice, která mi funguje teď v přítomném čase hodně ve snění, a to jak v bdělém stavu, tak i ve stavu spánku, kde se zvláštním způsobem rozpouštím do toho celku. Ta rovnice zní já rovná se celek rovná se já. Je to rovnice, kterou ty používáš jako nástroj, nebo je to cosi, co ti naopak samovolně zní? Samovolně mi to dává obrovský smysl a rozpouští se v tom vlastně i místama ten pocit toho těla, ten pocit, řekněme to, té přítomné schránky, jako kdyby najednou je součástí prostě toho celku a ten celek je součástí toho přítomného těla. Je to neuvěřitelně komfortní pocit. Já ti děkuju. Já se těším na ReLove Summit. No, hodně síly a inspirace nám všem. Děkuju. A já teď prosím tě tadyhle filmařsky najedu na tenhle neuvěřitelný pohled. Mám uhnout. Děkuju. Na ten neuvěřitelný pohled. Jo, podívej se na ty. A tak vás, milí přátelé, i já srdečně zvu na ReLove Summit Prague 2013.
neboli na přehlídku lidí, kteří nám poví, jak se jejich život změnil a jak se může změnit i ten náš. Váš. Náš.